Vedení V410 o napěťové hladině 400 kV sehrává významnou roli v české energetické přenosové soustavě. Vedení propojuje transformovny Výškov v Ústeckém kraji a Čechy Střed ve Středočeském kraji. Z pohledu přenosu výkonů v soustavě je toto vedení jedním z nejexponovanějších profilů. Posílení vedení V410 jeho zdvojením patří proto mezi nejdůležitější realizace současnosti a jedná se o historicky největší investici do rozvoje přenosové soustavy. Výstavba zdvojeného vedení, které nově nese označení V410/419, byla rozvržena mezi roky 2014 až 2016. Lídrem dodavatelského sdružení byla společnost Omexom GA Energo. Provozovatelem vedení je společnost ČEPS. Trasa vedení V410/419 dosahuje celkové délky 95 km a tvoří ji 270 podpěrných bodů konfigurace Dunaj, vyvinuté speciálně pro společnost ČEPS. Jedná se o jednodříkové příhradové konstrukce pro dva systémy s uspořádáním fází do trojúhelníku, s jedním zemnícím a jedním kombinovaným zemnícím lanem. Stožáry jsou založeny na blokových stupňových betonových základech s výstuží. Na zdvojené vedení bylo použito 1764 km vodičů, 196 km zemnícího a kombinovaného zemnícího lana, 8 276 tun oceli na stožárové konstrukce a 19 335 metrů krychlových betonu pro základy.